Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper z DLC Stranger Sins za Adamem. Uvysvětlit. Kdo by to tam mluvil pod okny? Adame, to byl jen duch s bipolární poruchou. Nyní už můžeš v klidu spinkat. A vyhnal si ho? Poslouchej. Mohl bys ho zavolat zpátky? Já cítím se bez něj osamělý. Oslíku, teď mi budeš ve smrtvolu. Je to jediný člověk, který se o mě zajímal. Je skoro můj přítel. Zeptej se někoho jinýho. A teď mi dej ty úlomky. OK, to bylo docela sprostý, ale dobře. tady máš. Na světě už asi nezbyla slušnost. No, to asi ne. Tak, dobrá, úlomky máme. To je myslím, že poslední z těch... jsme to mohli vzít tady pod zemím. To je myslím, že poslední z těch... hele, na zarazobí. Z těch artefaktů, z té trojice, co nám zadal Gary. Máme dokonce už taky hospodu hotovou. Máme tam reputace, tak prvé mu dáme ty úlomky. Co to jenom úlomky hlíny? Nebo hliněné úlomky? To musel být snadý to získat, že jo? Víš ty co? Já nechci o tom mluvit. To zní, jak kdyby tady byla nějaká... revoluce. A ono taky, že skoro jo. Chrám zbourán, zničen. Zajímavé. Hele, Inquisitor, že by? Wow, skvělý! Zapalme to víc! To je hustý, jak to hoří. Skvělá práce. O minutu rychlejc než ta, než ten kostel. Než ta kaplička. Chci říct, že i blbec dokáže uhasit oheň, ale rozdělat ho, to chce pořádného umělce. Vpřed, muži! Za krále Jového! Ve jménu nového boha! Je to Lucius, aha. Veď nás, Pontife Lucie. Je to Lucius. Hele, Creswold a Horadrik. Nejdeš s námi, Horadriku? Vypadáš trošku bledý. Možná je to tím, že jsme spálili vesnici a podřezali 200 krků. What the fuck? Chain, co jí jen řeknu, jak se jí můžu podívat znovu do očí. Ah, bratře. Máš, panikaříš to prostě. Zhroutíš se. Oba jsme slíbili, že budeme sloužit Bystrovi. Je to jeho vůle. A dobrý voják poslouchá rozkazy. Ale Creswolde, co když už jí zajali? Ale no tak, ta zbabělá kněžka by byla ta první, která by utekla do bažin. Každopádně, pojďme dál. Když už nic jinýho, tak ti najdem novou holku. Do bažin, tam to je za naším domem, ne? Ten křik? Je to Digus? Tati! Tati! Poslouchej, ten portál k jeho aktivování. Budeme potřebovat 7 lidí z 6 klíčí, že? O tom vím. Dokonce jsem to řekl mým příteli, hrobaři. Hele, to je divný. Jak o tom víš? Jak jsi o tom mohl vědět? Dobrá otázka. Chtěl jsem mu pomoct, aby se dostal domů a... potom už si na nic nemůžu vzpomenout. No dobrá. Řekněme o tom dalším artefaktu. Ten první je amulet starověkého boha. Měl by se na to zeptat hlídače na majáku. Nebo můžeš vykopat nějaký starověký pouta.
jsou někde mezi hrobem a bažinou. Tím hřbitovem a bažinou. OK, takže jenom dva teďka? Jo, amulet starověkého boha a okovy. Dobrá, tak jo. Tak to je fajn. My teďka zajdeme rovnou tady do taverny. Asi pití máme. Pivo, víno. I pálenku jsme tady nějakou měli. Máme tři hvězdičky reputace. Je to tady plný, to tady žije. Mně přijde teda jenom, že v té vesnici nežijou, žijou jenom mniši a ženský. Tady takovýhle. Že nikdo jiný tady nežije. Škoda, že tady jako občas nevidíte, ale zase byste si ma nemohli mluvit, no. Ale mimo ty dny třeba, takový ty hlavní postavy, že jo. Že, já nevím, paní slečna Půvabná je v červený den jenom dostupná, tak v ostatní dny by mohla být, nebo aspoň v jeden den by mohla být třeba tady. Tak, písnička slečny Půvabné. Tam mají ten hrnec, nebo co to je. Jako reflektor s těho svíčkama odráží. Jak si tady drží ti dva? tohle jako úplně nebudu překládat asi. Cítím to ve vodě, ve vzduchu. Cítím to pode mnou i nade mnou. Čím je to silnější. Ježišmane, dobré. Tak, písíčka o lásce. To byla krátka naštěstí. 35 stříbrných a 30 událostí. Nebo 35 teda celkem, myslím, že tam bylo. Achievement jsme odešli, co jsme odemkli. Co jsme to odemkli za achievement? Co pak jsme to odemkli? Uspořádej první koncert, slečna Půvabná. Fanoušci slečny Půvabný upadnou do extáze. A rozpoutá se rvačka. Sorry, tak jo. To bylo vtipný, kdyby musel opravo, kdyby se fakt rozpoutá, jakoby byla rvačka a po tom koncertu by byly rozbouraný ty věci tady a já bych to musel opravit. Jako pokud se by mě to asi přestalo bavit, jo, ale jednou by to bylo docela vtipný. A dobrá, takže maják. Maják je modrý den, to mám, ne, vlastně hlídač majáku, tak jo, jenže ona je noc, takže nic. A domů k bažině. A my musíme ještě se slečnou Půvabnou do hospody, to je červený den, to je ještě hodně daleko. Takže půjdeme na bažinu se podívat. Půjdeme, ale nebudu se teleportovat, protože teleportuju se pak na maják. To je větší dálka. Tohle z toho dojdeme, máme stále lektvar rychlosti. Jsem tam chtěl jít rovnou v noci. Problém byl, že byla taková mlha, že jsem absolutně nic neviděl. Takže zajdeme teďka. By měla být nějaký něco, co můžeme vykopat. Vím to ten pařez, tohle z toho. Ne. Počkej, a není to, ne, to byl hřbitov, takže... Teď otázka, jestli berou tohle jako bažinu, nebo bažinu tam, kde... Kloto. Kde se tady vzali? Zapomněl, že máme mocný meč. Což je Dig the Ancient Shackle somewhere between the graveyard and the swamp. Jo, jenže tohle není between graveyard and the swamp. Tohle je between našem domem a je špatně, takže buď to bude, no tak oni berou jako swamp tohle, že jo, tohle swamp, jasně, takže tady to bude někde. OK. Jsme byli na špatném místě. Ale došla mrkev. Dobře, aspoň nebude oslík chvilku otravovat. Ty mrtvoly stejně pak vždycky jsou na tom hodně blbě, když je člověk hnedka nevahle tamhle dílo. Ne? A tady taky. Ježiš, tady tohle. Když je člověk hnedka nespracuje. Obsidian? What? A, starověké okovy, výborně, to bylo velmi jednoduché. No člověk jako o to vůbec k tomu nemusí nějak jako... Nebo proto nemusí vůbec nějak pracovat pro ty... artefakty, některý. Ono zase, já nevím, no, těžko by to bylo asi... Těžko říct, možná by to bylo otravný, kdybych musel pro... Obsidian? Jsem ještě neviděl, ne? Mysterious Stone is worth examining. Tak počkej, tak obsidian zaneseme do
Do podzemí našeho. To je ale lepší asi odsaď. Kdybych musel pro každý stůl jako tvrdě makat a něco farmit a grindit a tohle, to by asi nebylo zrovna nejzábavnější po nějakých 10 artefaktech, nebo kolik tam je, ale zase takhle jenom přijít, udělat kop, kop, kop a je to hotovo. To je relativně nuda. My nemáme papír? Jak to, že nemáme papír? Já bych tam mohl dát tu kapitolu, ale to se mi nechce. I když čeho to asi budu potřebovat, že jo, ještě. Jako hru máme v podstatě dohranou, tam stačí. Když bychom to chtěli opravdu dohrát, tak stačí vzít ty věci, co máme, nebo dokončit ty questy. Myslím, že ještě tam musím dokončit nějaký questy. A taky ty hlavní. A prostě zajít na vršek čarodějny a je to. Tak, obsidian, dej to sem. Co to bude? OK. To bylo hodně modrých bodíků. Dostali jsme achievement tam modrý bodíky. Nazbírají 3000 modrých bodů. Tak, to je krásný. To znamená, my budeme moc odemknout konečně i všechny ostatní věci. To bude určitě nějaký achievement. Hele, tady třeba tohle z toho odemkneme. Já nemůžeme, jo, my musíme tohle probrat, aha, my nemáme, jakes, to je 450, 550, my máme jenom 376. Tady to všechno jinak odemknutý, dobrá, tak jdeme, no. Doufám, že to nebudu potřebovat ty bodíky na něco jiného. Teďka. Ach jo. No, takže ke kostelu, to už je zbytečný pro nás. To už jako nepotřebujeme, no, v podstatě. Tak, to dáme sem, co to je? Mystery Stone, ok. Jo, to jsme zapomněli dát do toho. Research Obsidian, co to je? Ha? Je to sem. Slizdej asi, tyjo, kam jsem já dával sliz? Nevím, hele, slizdej sem třeba, to je jedno. A alchemistický recept, černá barva, to je už jasný. Jo, tak my se vydáme na maják, jakmile bude modrý den, tak se tam sejdeme. Chlast, pivo, nice. Na majáku na nás čeká astrolog, jenže to je, myslím, že součást toho hlavního příběhu, pokud se nepletu, takže to nebudeme teďka řešit. To jsme jako v podstatě jsme to dokončili, jsme to dohráli v původní sérii. A tady se zeptáme hlídače majáku, jestli neví něco o tom amuletu. Koupit amulet a koupit. Hele, poslouchej. Vždycky to říká on. Neviděl jsi nějaký tlustý holky ženský v hospodě, aby se na mě ptali? Ne, nějaký problém? To je moje bývalá žena. Je to hrozná ženská. Obvinila mě, že se jí okradl. Ale byla to jenom fair kompenzace za ty zkažená léta mého života. Trošku lu, nějaký nádobí, obrázky, amulet, tenhle amulet, všechny naše cennosti nebo ty úspory. Je to amulet starověkého boha? Prodal by si mi ho? Je mi líto, ale nemůžu. Je jednoduše pro mě moc důležitý. Připomíná mi šťastné dny, kdy jsem nasadil svobodu, kdy jsem nosil svobodu. Nebo když jsem zvítězil svobodu, když jsem vyhrál svobodu. Sakra, budu muset se zeptat na toho Snakea, aby ho ukradl. Okay. Už jsem si myslel, že se nám vyplatí. Tyjo, zrovna Snakea, jo, který byl před pár dní, tyjo, to je tak hnusně naprogramovaný tohle. Že vy musíte kolikrát, já vždycky čekám celý, takhle, jo, týden, třeba čekám celý týden na ten den, nastane ten den, a pak mi řekne, že musím jít za postavou, která byla ten den předtím. Sbíráme jabka, protože, počkej, to můžu taky, ne? Jak to, že nemůžu, dítě to dole, jo, dvě musí být vlastně dole.
No, tak půjdem za hadem, no. Jenže za hadem to je až za týden, tak to je krásný. Takže mi chcete říct, že tady budu zase půl hodiny meditovat mimo natáčení. Ach jo. Máme něco ještě, no můžeme zajít ten jeden artefakt použít, ale to se jako upřímně nechce takhle to dělit, spíš to vezmem najednou všechno pak zase. Dobrá, tak jo, tak já jdu meditovat, no, co se dá dělat. Dlouho jsme se s hadem neviděli, teď pro nás musí něco ukrást. A je, tady je náhradelní rituál, to jsou ty dvě do hlavního příběhu, ale my chceme amulet. Zeptat se ho. Snakeu, nejdřív díky za všechno, co jsi pro mě kdy udělal. Nesneš se mi polichotit, zníš pateticky. Co chceš? Potřebuji, aby si pro mě ukradl amulet od hlídače majáku. Cítíš se na to? Teď není dobrý čas. Zrovna jsem dojedl velký jídlo, takže jsou mé reflexy pomalejší. Víš? I když... Udělám to, když mi pomůžeš. Chceš peníze? Už to je víc jak měsíc, co mi kultisti chytili inkvizitora a utopili ho v řece. Zdá se, že potřebují pořádnou motivaci. Zorganizuj krysí závod ve své taverně. Ha. OK. Krysí závod v taverně. Ne, neříkejte, že krysí závod bude znamenat, že budu muset zase čekat na reputaci. Doufám, že nebude potřeba... ne, dobrý. Retrace. Ha. 18 prken. 36 hřebíků a 4 pokročilý kónický flašky. OK. 18 a 36 a 4 flašky. Cool. Už jsem... 11. Teda jeden zaťák. Už jsem myslel, že budeme potřebovat teda... Zase reputaci, ale to už by mě teda fakt dostalo. To bych musel zase den čekat, než se to... Než to nazbíráme. Ale tohle je lepší. Mimochodem, kolik máme peněz? 15 zlatáků skoro. Já jsem totiž... Tak nějak jako tušil, a teďka už jsem myslel, že to přijde a ono to stále nepřichází, jsem tušil, že by mohl být nějaký quest nebo úkol, kde bych musel prostě použít peníze, kde by mi řekli, hele, utrať, zaplať tolik a tolik, že jo. Ale zatím ne. Takže jsem zvědavý, jestli to přijde, případně kdy to přijde. A kde je sakra? Jo, to je pro zombíka tohle zase. Ha. Kde se dělají? Nedělali se tady. Ne. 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 Ha, silver, gold. Počkej, nefoukali se v... To je stůl, to ne. Tady taky ne. Kurňa, to bude, že to bude nahoře. Yikes. Yikes forever. Ven nahoře. Teda myslím. To jsou ty věci, které já nedělal. To dělala všechno Mumla. Ne, to jsem nechtěl na to kliknout, tak teď musíme počkat. Hurá, dokončeno. Tak. Chybí jedna. Tohle dělá tři, já potřebuji čtyři, ale abych udělal ty tři, tak stejně mi chybí jedna. A na tu jednu, abych udělal, tak mi stejně chybí jedna. To bude na dlouho, tohle bude na dlouho, joj, no, tak budeme muset čekat, no, než se tohle dokončí. To bude chvilku trvat. Flaštičky dokončeny, vtipný je, že jsem prošel všechny bedny, co máme tady hotový, všechny knihovny, všechno,
Našel jsem 3. Třeba 4. A 3 si teďka vyrobili. Ach jo. Takže vrátíme zpátky. Tohle vrátíme taky zpátky. A tohle si necháme. Výborně. A teď akorát budeme použít Talking Skull. Uděláme krysí závod. Rat Race. Tak. Fakt, že jo, normálně. Krysí závod. No nekecej. Takže jako to je takhle všechno, jo? Hele, víte co? My když bychom zase počkali, protože byl zelený den a byl had a musíme si promluvit s hadem, tak to uděláme jednoduše. Doneseme okovy sem a uděláme aspoň tu... Ne! Ne, ono je to druhý. My potřebujeme prvé ten amulet a až pak uděláme ty okovy, no do prkínka. Tak to bychom měli trošku zpřeházený ty příběhy. To by nebylo dobrý. No tak tahle epizoda bude asi kratší, protože já už teďka musím jít. Už to nestihneme dotočit. Nestihneme čekat. My příště... Jsou všichni hejbou naraz. Příště půjdeme za hadem. Promluvíme se o tom amuletu. No a uvidíme, co nás čeká zase. Nebo co nám zase přichystá. Jaký další artefakty budeme muset sbírat. Nebo jestli už se... Počkej. My bychom se mohli podívat ještě, než se tady jako rozloučíme. Takový spoiler. Kdo nechce vidět, jak... kolik to ještě zbývá do konce, nechť ukončí video teď. A my se budeme podívat, kolik zbývá ještě What the... OK, tak těch artefaktů zbývá fakt ještě hodně. Jsme v půlce. OK. Tady jsou tyhle dva teda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK, takže 6. Tak, už jsme dávno za půlkou. OK, 6 artefaktů ještě zbývá. Když nepočítám teda ten amulet a ty okovy. Dobrá, tak to jsou tak 2 až 3 rozhovory s Gerim ohledně nějakých těch artefaktů, to zadávání úkolů. Jo, pro dnešek ale všechno, dneska to bylo taky rozlítaný, bohužel hold ty úkoly, ty vždycky, teď to vyžaduje nějaký dělání, ono to ani nevyžaduje jako dělání, jakož čekání, a to je horší. Nebo respektive to vyžaduje dělání, ale které vyžaduje čekání. Takže to je takový, jakože nemůžu přitom nic dělat. Prostě řeknu, potřebujeme flaštičku, OK, jdeme dělat flaštičku a musím čekat, že je zbytečný, abyste se mnou čekali na to, když se nám udělá flaštička. Že? Takže je to taky rozlítaný trošku, ale tohle DLCčko vyloženě záleží, nebo podstatný pro tohle DLC je ten příběh, to jsem zvědavý, jak to teda nějak tam zakomponujou, co z toho bude. Protože konec je jiný, to víme už, konec je trošku krapánek jiný, protože, nebo já to vím, minimálně jsem si to vyspoileroval. On není jiný, on je stejný, ale je to tam jinak trošku jako udělaný. To se ale uvidí, to se ale dozvíme na konci. Pro dnešek je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Harry Graveyard Keeper z DLC Stranger Sins a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.